Nám tak akože obratom napísal, že sa mu to veľmi páči a stali sme sa súčasťou jeho krásneho projektu Český kalendář, tak si dovolíme vám to tu zahrať. A my tak radi miešame tie kultúry, že počujete trošku slovenčiny, trochu angličtiny, trošku češtiny teraz zaznie, lebo my si myslíme, že tá kultúra a to umenie má byť slobodné, farebné a žiadne iné. Prostě psi na dvoře zbystřili a hvězdy se zjevily bez varování. Zlatýma očima dívá se Bůh, pojď ke mně, chci mít dlaň ve tvojí dlani. Vidí nás nejsvětí prorokovaní, kterým je určena milost a vzkaz. Neptám se, věříš v něj, mám jenom přání, aby on uvěřil v nás. Dřevěné zvony teď rozhoupal vstup, ve vlnách šíří se očekávání, pro uši ticho a pro srdce vzrok, jabloně putují úbočím strání. Nahé a černé se na kopcích klaní, dozrála jablka, dozrají zas, nevíme, dokonce ani, jestli on uvěří ovocí.